pohyb a ten běh, teda, jestli se vybral si běh, by měl být stejnou součástí života, jako je práce, jako je jídlo, jako je sex. Všechno jsou nějaké prostě základní věci, kterým se věnujeme prostě neustále. A ta frekvence by měla být stejná jako sex? Ahoj, máme tady 8. díl Uběhni kilák a 7. Lukášův trénink. Ahoj, Lukáši. Ahoj, Teres, ahoj, Baru. Ahoj. Tak co si pamatuješ z minula, co jsme tě naučili? Co jste mě naučili? Ale běžet, spustit břicho a ne, hlavně běžet stylem, abych mohl mluvit. No. Ale hlavně si tam měl Janu, že jo, která ti radila, jak jíst. Tak blondětá Janička mi utkvěla hodně v paměti. Takové makronky, to pro tebe vůbec není dobrá svačina. Taková věrná klasika je banán. Není to, jakože by tě to nakoplo hned do 10 minut. Já jsem hrozně netrpělivý. Je to tyčinka, která je složená, to zelené, co tam je spirulína. To jsem si právě říkal, že vypadá, jak kdyby to bylo plesniný. Musím říct, že jako její rady jsou super, no, že od té doby se cítím, jako mám víc energie, můžu líp běhat, nejsem tak unavený, je to super. A mimochodem, už ti zbývá jenom jeden týden a potom už bude Urban Challenge, takže my tě musíme motivovat pořádně a hlavně ti to jako musíme do té hlavy pořádně vtloukat, abys to dal příští týden. No, já už se nemůžu dočkat, já dokonce nemůžu spát, občas i zvracím, už je to super. Dobře, no, v tom dnešním díle tě motivovat budem a nejenom my. 3, 2, 1, 1. No a jak si plnil domácí úkoly? Kolik z toho uběh? Jak často? Já si myslím, že vzorně, tentokrát, ne dvakrát, ale třikrát týdně. Nádhera. Hele, v kuse už 3, 3,5 kilometru. To je pěkný, tak dneska poběžíme v kuse na čas a dáme si 20 až 30 minut v kuse, jestli vydržíš. No paráda, to se možná měl říct, že jsem uběh 2,5 kilometru. Ne, hele, podle toho, jak běháš, tak by to mělo být zase tak 3,5 za tu půl hodinku, až 4 možná, uvidíme. Jdeme do toho. Tak si zopakujeme nějaký zásady. Tak na tebe koukám, tak ten předklon nic moc, takže tělo víc dopředu. Co dál bys měl dodržovat? No, tak jak mi radil Petr, ano? Tak trošku víc ohýbat nohy v kolenou. Ano. Pak z toho bolí záda jako blázen. I ty ruce jsou lepší, koukám. No, už jsou víc na bradavkách. Výborně. Který teda nemám přelepený, protože běžíme jenom kousek. Ale na půl maraton příští rok si je určitě přelepím. Hele, máme 30 minut, skoro 30 minut, jak se cítíš? Ale pořád dobrý. Pořád dobrý, ale abych tě úplně nezničila, tak si dáme chvíli chůzi. Přejdeme do chůze, změmříme si to zhruba 200 metrů zase jenom, takže žádná velká hitparáda. Teď už si nebudeme dávat další půl hodinu v kuse, dáme si kilák maximálně 2 a je to i na vás. Už běháme skoro 2 měsíce, takže už je na každém, aby si ty síly rozvrhl tak, aby mu to bylo pořád příjemný. Takže jestli si teď dáme kilák nebo 2, 200 metrů chůze, kilák, 200 metrů chůze, ke konci už třeba jenom 500 metrů, ale tu hodinu dát. Takže běžíme zase. Máme hoďku. Jdeme do chůze pořád svižný. Kolik myslíš, že jsi uběhl za hoďku dneska? Ale tak 5-6. No tak to tě potěším. Je to bez pár desítek metrů 7. No tak paráda, paráda. To bude závod jako lusk. No já doufám ale, že vydržíš běhat i po tom závodu, že to závodem neskončí. No tak když budete běhat se mnou, tak určitě. Hele, my s naším hostem ti poradíme, jak u toho vydržet. My jsme ti tady chtěli udělat jako další překvapení, jo. A říkali jsme si, že by bylo fajn, aby si vlastně tak trošku zůstal u toho běhání, protože my už před sebou máme jenom jeden týden. A chtěli bychom, aby tě to jako trošičku motivovalo. Takže Helena je tady z toho titulu, že vede běžecký kurzy pro ženy, jdu běhat. Myslím si, že už si to jako párkrát zažil tady, že jsme tady vlastně tady ty věci říkali. Už si přijdu jako holčička. No, výborně. Tak aspoň víš, co nás motivuje. A Helena ti právě teďko řekne, jak u toho zůstat a co by tě jako eventuálně mohlo motivovat
pokračovat dál. A my to budeme tak jako zpovzdálí s Bárou poslouchat. Se tak poptáme na něco, jak na tebe. Takže máš na mě velký bič, předpokládám. No, na začátku budu úplně hodná, potom trošičku budu přísná a pak budu zase hodná, Lukáši. Ty jsi říkal, že se začínáš výborně cítit. Díky tomu, že se začal běhat a je to super. A já si myslím, že je důležitý vlastně nečekat od sebe zázraky hnedka na začátku. A vlastně klást si malé cíle a nebát se jako být takový jako průměrný běžec. Já si myslím, že je důležitý si to srovnat v hlavě tak, že pohyb a ten běh, teda jsi se vybral si zběh, by měl být stejnou součástí života, jako je práce, jako je jídlo, jako je sex. Všechno jsou nějaké prostě základní věci, kterým se věnujeme prostě neustále. A ta frekvence by měla být stejná jako sex? Nebo? To je jako, tady do toho bych nezavředávala. Já jsem chtěla jenom jako ilustrovat něco, co vlastně řešíme my jako lidi, jako pořád řešíme práce, řešíme jídlo, řešíme tady toto. A ten pohyb by měl být součástí, takže já si myslím, že jako by neměl existovat asi měsíc, kdy jako takzvaně nic nedělá. Je hrozně důležitá ta pravidelnost. Nastavit si jeden den v týdnu, může to být třeba úterý večer, kdy prostě od 6 si to dá vždycky prostě i ve stejnou hodinu, kdy jdu a nic. Prostě nic mi přesto nemůže přejít, pokud to není otázka života a smrti nebo nějaký nemoci. A kdy odmítám rodinu, odmítám přátelé, moje okolí to ví, že prostě tehdy já jdu běhat. Děkujeme moc, Heleno. Helena nás vlastně tady provázela jako celým tím seriálem a dávala nám sem všechny svoje odborníky z Duběhat. Takže Helena Suchomilová, která je vlastně tvůrce celého toho nápadu Duběhat, tady konečně byla i s námi, takže děkujeme moc krát. Já děkuju, děkujeme. A příště se můžete těšit na Lukáše na dalším Urban Challenge.